Guys, než tohle video začne, tak bych vás chtěl moc poprosit, abyste mi dali odběr, že i když si to možná neuvědomujete, jeden odběr mi opravdu moc pomůže. Chtěl bych si dát cíl 30 000 odběratelů do léta. Nechci dávat žádné extra velké hranice, abych pak nebyl zklamaný, ale mému channelu se zase začíná dařit, takže jestli chcete být součástí nové éry tohoto kanálu, tak mi uděláte neskutečnou radost tím odběrem. Teď už jdeme na video. Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, ve kterém si zahrajeme jednu opravdu hodně zajímavou hru, o které mě informoval můj grafik Dandalf. Mělo by to být něco mezi Brawl Stars a Geometry Dash. On mi posílal jeden screen a teď jste mohli vidět i ten loading screen ve zkratce, tak jak jsem to pochopil. Mělo by to být prakticky bravko, měli byste tady mít postavy z bravka a tak, ale hra bude vypadat takže že musíte asi pokořit nějaký level nebo něco, nevím. Jo, musím skočit tady na skok, zajímavé. Opravdu zajímavé. Je to takový divný, ale to je asi jen tím tutoriálem. Ou, hustě, lol. Kámo, to je strašně divný, ale jakože strašně. Může se to natočit někdy druhý díl, vám říkám už teď, protože to bude strašně vtipná série. Možná to budu hrát trochu i mimo kameru, vidíme, jak mě to chytne dneska, ale nemůžeme úplně koukat na to moc dopředu, protože jakoby tohle je teprve tutoriál, ale vypadá to zatím velmi zajímavě. Budeme se jmenovat asi klasicky. Máme tady něco, počkej, mody. Tady je Game Grab reálně. Hot Zone Brawl Bounty. Tady je i Map Maker. Cože? To je tohle, news, aha. Shop každopádně, tady jsou coiny. Je to strašně divný, ta grafika je strašně divná. Tohle je asi reklama předpokládám, nebo nevím. Ano, je to reklama. Každopádně, boxy. Tady nějaký Prime, jo. Prime box, zajímavé. Tady je i content creator, WTF. Určitě jsem teď byl. Tady jsou brouleři, yes. Ok, můžeme se kouknout, co tu je, protože vím, že tady je Trophy Road. Kolik je tady, jakože Trophy Road normálně. Do 30 tisíc, to mi neříkej, ne? A tady už nejsou ti Trophy Road brouleři, takže brouleři jako M tady asi není. 15 tisíc je max, ok. Ale je tady teda Gold z Trophy Roadu, tak je tady Thomas. Aha, zajímavé. Dobře, tak oni se asi jmenují trochu jinak. Pak je tady Rock, Bot 8. Stuf. A to už je asi z Trophy Roadu všechno. Pak je tady Viper. Butter? Proč by se jmenoval Máslo? WTF? Sugar. Martin. Tak to je skvělý. Martina chce. Vex. Eagle. Dumber. Wallet. Dodge. Based. Ok, zajímavé. Tady to velmi zajímavé. Tady jsou boxíky! Tady jsou boxíky normální! Tady není Brawl Pass! To je tak strašně krásný normálně. Počkej, ale co já bych zkusil? Já si chci zkusit zahrát Game Grab. Já to nechci moc obkecávat, ale já se jako na to, já se fakt chci podívat, o čem ta hra je, protože je celkem zajímavá. Ok, tady se spawnu. Jo, tady to musím přeskočit. Jasný, Game Grab bude asi něco podobného, akorát nevím teda, jaký v tom bude rozdíl. Nahoře každopádně máme i, jak jsme na tom s procenty a tak, takže to je určitě fajn, že víme, jak na tom jsme. Oh, what? Co jsem měl udělat asi? Je to mám jako sestřelit, nebo... Ne, tak teď jsem si vypotřeboval etek. Kámo, jak to mám asi udělat podle tebe? Jak se přesto mám dostat? To je třeba... Kámo, WTF? A few moments later. Co stane, když tu zůstanu? Aha, to je jump. What? Já jsem mohl lítat? WTF? Z toho zmatený. To je moc složitý na mě. A to se naučím, to bude v pohodě. Já tak uvažuju, ta hra asi bude i bez Wi-Fi, že? Kámo, doslova jsem chtěl lítat a ono mi to nešlo. Jsem se zase na tu šipku, já jsem klikal na ten text. Teď už jsme zase tady a teďka musím vzletět. Ok, hop, hop, hop. On to jde blbě vidět, ale ten skokánek. Kámo, já jsem mohl zase lítat, protože občas můžu lítat a občas ne, já jsem z toho zmaten. Pak je to takhle složitý prostě. Pokud to teďka nedám, tak půjdu asi ten normální a ne Game Grab. Nevím teda, co je na tomhle moc Game Grab, ale já jsem debil, já jsem to zase přeskočil. Ne, dobré, tohle se nepočítá, protože jsem to posral úplně. Ok, jsem tady, teďka vzletět, ještě vzletět, já už zase lítat nemůžu. Zajímavé. Teďka skočím tu, teďka to přeskočím. Lítat se hlavně od kdy můžu lítat. Teď už můžu lítat, tak vzletět. Já se bojím. Chci dát, počkej, to je 47%. Počkej, jakože rally. Teďka nahoru mám jít.
Ok, kam to byl chyták nějaký, nebo ne? What? Prosím, já to chci dát. Hop, já to můžu ničit, prosím, teďka chci jít. Vreseru to, jak se dostanu pryč? Mám 36 pohárků, hezky. Můžeme unlocknout tolik věcí. Brawlbox, padne na mě, co? Oh, nový brawler. Dodge. Mně se líbí ta songa, vy to asi neslyšíte moc dobře, já to mám potichu, aby vám to neřvalo. Ale mně se strašně líbí, jak to zní jakoby v Bravkov e-rapu, že to fakt jakoby teďka znělo velmi zajímavě. Každopádně je vtipný, že první brawler, který jsme dostali, Tartoken je OK, že první brawler, který jsme dostali, je jakoby Kolonel Ruffs Chromatic. To je celkem vtipný. Co další brawlbox, bude tam něco, nebude? Tři pavry na Dodge a na, je to Shelly? Jak se jmenuje? Sherry, aha, panebože, to je strašný. New Event Showdown, výborně. Protože ten T-Bus je jako do nekonečna, aha. Tak já zkusím Showdown teďka, když jsme ho unlockli. A mohl jsem to teoreticky zkusit s jiným brawlerem. Já chcípnu. Já to chci zkusit s Coltem. Teda pardon, s Coldem samozřejmě. Tak jo, máme tu Colta. Jak vypadají tvoje střely, kamaráde? Asi good, tohle je kaktusy. Počka, to můžu ničit, aha. Zajímavé. Hop, já jsem teďka nějaký rychlej. Ne, můžu ničit, je to, nemůžu. Nemůžu ničit ty trny, nevím co to je. Podláky, nevím jak tomu mám jinak říkat. Oh, oh, what, jak jsem to měl asi dát, WTF reálně. To je strašně divná hra, je to strašně nepřirozený, ale asi má poté, kámo proč, jak to mám asi dát podle tebe, totálně impossible. Hop, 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 a teď hop, kámo prostě WTF, hop, hop. Ty vole, já na toto nemám normálně. Přibyly mi nějaké trofy teďka. Plus 9 trofy mám pocit, že jsem viděl. Teď tam máme Brawlbox další. Nic. A já možná, kámo, reálně já to budu hrát za kamerou a našetřím tu opening. Počkej, já jsem si to nevšiml, už tady máme dva Brawlboxy. Doufám teda, že to znamená, že tam máme dva Brawlboxy. Když se na to podíváte, tak tam máme u toho Brawlboxu krát dva, takže máme asi dva Brawlboxy. Tak já tu do příštího dílu našetřím opening. Dáme ještě jeden ten T-Bus a pak to ukončím. Protože fakt, nevím jak vás to bude bavit, jo, nevím jak to je záživný jako video, co to je, já jsem teďka chci i jakoby, ne že jsem chcípl schválně, ale počkej, já na to jako můžu, nemůžu na to skočit, tak WTF, proč na to teďka můžu skočit, počkej, to mi ubírá hápka, aha, já jsem si říkal, k čemu tady jsou hápka, já neumřu úplně na všechno, mě by zajímalo, co tady třeba dělají jakoby upgrade, nemůže to být třeba, že skáču výš, nebo tak něco, že to by se celkem jako hodilo, nebo lepší řečeno dál, že doskočím, kamo, ale tahle hra třeba totálně připomíná T-Rex Game, jakože totálně, to není Geometry Dash, kámo, to je T-Rex Game. Jakože seriously, to mi připomíná, ježiši, to je takový, to je tak divný, to je připomíná, že jsem vám vlastně dlužil natočit T-Rex Game s Heinixem, ale to nevím, jestli někdy bude, jelikož už na YouTube natočí jako teoreticky možná, ale nevím, jsem chci točit video s T-Rex Game, to už radši z tohoto, ale to asi není multiplayer, jako bylo by zajímavý, jakoby nějak, třeba nějaký video s někým, kdo se dostane dál, to asi jako jo, ale star nejde hrát nějaký duo nebo něco, já jsem teďka přeskočil nějaký blesk bez, tak to byl nějaký bonus, co jsem mohl vzít a ho přeskočil. Jsem si tím víceméně jistý. Jo, a tohle mi přijde i nejlehčí normálně tento mod. Je to klasický dinosaurus, to znám. Dal jsem 2623 a ne tam nějaký game grab, že tam ještě musím lítat nebo něco, ty vole. Ne, počkej, já jsem nechtěl další. Dáme teďka pryč, přibyly nám nějaké trofy. 26 pohárků, výborně, to je krásné. A já se chci kouknout na ty brawlery. Oni tu jsou i gadgety a star powery, zajímavé. No nevím, co to znamená tady tyto věci, ale to je jedno. Tak víte co, dáme ještě poslední hru, tíme Ruffse. Teďka jsem dal showdown omylem, ne, dáme T-Bus. Chci jenom zkusit, jak bude fungovat, asi hnedka chcípnem, jenom chci zkusit. Ok, asi nic extra, či já možná, já jsem to dal odznova reálně, to jsem nechtěl. Ok, každopádně já doufám, že se vám tohle líbilo, protože podle mého bylo dost zajímavý. Můžeme se unlocknout Brawlball a další Brawlbox. Necháme trophy road na příště, na příští video, budu to tryhardit za video. Já doufám, že se vám to bude líbit, jako story, ale jestli tohle video bude zase 9. z 10, tak jako moc radost neuděláte, protože v poslední dnech se mi zase začalo dařit. Fakt jako každý moje video bylo třeba 3. z 10, za což moc děkuju. A pak poslední dvě videa o updateu a poslední video z Neverlose účtu, kde jsme hráli duely, tak tyto dvě videa byly prostě 10. z 10 a 9. z 10. Tak jestli tohle bude 10. z 10, tak jako mi budu smutnej, protože mi to přijde jako velmi zajímavá hra. Jenom, že se na tohle video líbilo, pokud to tak určitě dejte like, pokud se nový dejte odběr, sdílejte, já s vámi loučím a u dalšího videa, ahoj!